Nemůžu říct, že bych se na tom zakládala. no, Prostě to tak teď je a mám štěstí, že to nemusím úplně moc řešit, ale myslím si, že to je taky prostě nějakým stylem života, který teď vedu. Máme tři malé děti, bydlíme ve čtvrtém patře bez výtahu, to je úplně ideální kardiovaskulární trénink. trénink Děkuju. Tak prostě to takovej teďka zápřek, že my se moc s, s mužem neposadíme.